Zdravím všechny partnery, kteří se dívají na kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody. No jo, víno začíná nakopávat Solar System. Oh yeah. Takže to jsme my, nemůžeme střílet. Jsme krásný. Můžeme zabíjet jenom mouchama. Což třeba u tohohle nám zrovna dost vyšlo. Děkuju. Blze bubácký bonus je dobrý, no. Všechny mouchy jsou aspoň naši kamarádi. Tak si se otočil úplně nejúžasný. Ale musím říct, že Ball of Bandages. Skvělá věc, skvělá. Jdeme to tady doprojít, nevím proč, ale chci. Budu co, za 40 vteřin jsme byli jako hotový s bossem, jo? Je blbý ty vada čekat na to, než budete moc jako něco zabít. No tak, se otoč. No. Bombička je dobrá. Tohodle by bylo super tady nechat co nejdíl. Je vůl. On to nechce odprásknout. No proto. Jsme na tom super, že aniž bych potřeboval bombičku, tak máme další dvě srdíčka. Super. Musím říct, zatím to jde velmi, velmi pěkně. Brat je taky v klidu. Tak a tady to hol použiju. Jedná se, OK, čekám. Já myslím, že první patro, luxus. Luxus. Tohle bylo slabší. Bylo. Ale jinak to bylo super. Tak šup, jdeme dál. Ze 40 vteřin máme 2,5 minuty, tyjo, jen to prkne. Máme lítání, takže sem se můžeme úplně krásně podívat. A neumírat úplně, ale jenom trošku. Ty vole, jsem teď to vzal nějak jako moc profit, ty vole. Na to, že tam bylo úplný prd, tak jsem byl dobrý. Já se k ním bojím. Ne. Ještě, že Ball of Bandages. Zachraňuje ani neví jak. Klíč. Skvělý. A další. Takže spokojenost. Miluju. Tohle ne. A tohle je super. Máme hodně much. Budou kydlit. To oni stejně budou zabíjet sami, takže. A to prdím. Šup. Tyvo. To bylo moc pěkný. Bible. Klíč. Nic. Nic nechci z toho. Tohle to si vezmu, ale víc jako ne. Víc ne. Ty blboune. Hrozně debilní. Já chci hrozně kydlit, ale... Jo, červená moucha. Modrá. Bol. To je fakt blbý. Dobrý. Tak je docela šlo. Co dostanem? Tears up? Ne. Hele, pozor. Speed a range. Speed je suprovej. Ty vole. Jo, ano, děkuju moc, protože momentálně chci oboje. Tohle chci určitě.
tohle nám zvyšuje damage jako mouchám, ale zároveň to samo damageuje a samo to lítá. Super, výborný. Shadow si nejsem jistý, jestli chci. Zas na druhou stranu, proč ne? Vezmeme to a půjdeme dál. Tady už stejně na nás nic nečeká. Myslím, že přícucově jsme na tom skvěle. Nic nám nezvedá týry, nic, takže já jsem spoko. Ty kráso. Uvidíme později, jo? Víte, ten inkubus jede sám a kydlí. Není to fofrník, ale je to v bezpečné vzdálenosti ode mě. A to se mně moc líbí. Ty seš co? Jsme menší. Proč by ne? Tohle se nám moc vyplatilo, ano. Zase. Všimli jste si? Skvělý. Krsky fungujou. Dobrý. Tak, už máme klíče na obchod, takže můžeme nahoru a tohle vyzbírat. Ale je tady teda úplný nic. Jako mně stačí v podstatě být jako tady zapikaný, jo, ale to by trvalo až moc dlouho. A je to šár, co jsme dostali. Purity. Proč ne, to si necháme, kdyby jsme měli nějaký curse, tak aspoň ať se nám zruší. Černý srdce, děkuji. Ty boucháš, ty jsi dement. Dobrý. Jako musím říct, ačkoliv se to možná nezdá, já mám docela nabobkováno. Tam nechci. Chci obchod. Mám ho mít? No, řeknu vám to na rovinu. Tohle odbouchnem. A tam by cokoliv, ne, vezmu si dice shard. A když budeme mít nějaký item ťábelský třeba, nebo takhle, tak to můžeme když tak vyměnit. No tak tohle to už je trošku horší. To je asi jeden z nejhorších bossinů, dobře. Nejlepších, co jsme si mohli přát. Dostali jsme speed. Speed si vezmu. Speed je dobrý, potřebuji se moc hejbat co nejrychleji. Jo, to chci, určitě. No, nic jiného tady nepotřebujeme, funguje to zároveň jako D20, to je nám úplně na prd, ale půjdeme dál. Zatím dobrý, jenom se bojím tý tlívy. Curse of the Blind, tak skvělý. Ano, úplně bombastický, teď jsem si měl vzít nechat Daygast, to Purity, ale takže popravdě mě to nenapadlo ani. No já budu tady, to je jasný. Ono je to bude kydlit, celkem bezpečně. A půjdem dolů. Když budu tady, taky bych měl být relativně v klidu. Aha. Dobrý, bombička a obchod. Tady je něco. Nevím co. To je na tom to nejhorší, takže se na to asi vykašlu. Nemá smysl si s tím nějak pachtit. Tak, tady půjdem někam dolů. Byla pěkná blbost, teda koukám. Tak, okej, jdeme dál, docela nám to jde.
Krska, na to už vám kašlu. Milí páni a dámové. Protože se známe. No, tohle ještě můžeme aspoň takhle obejít. Se tam podívá. 10 koruna. Proč by ne? 10 koruna je OK. No, tam byl zrovna vybuchující debil. Dobrý, a bombičkoň, počkáme, tak jdeme se. Je tady Gertyho. Taky dobrý. Tak, co je tohle? Health up, tears up, shot speed down. Tady něco stojí. Já nevím co, že jo. A jo, jolo, Spirit of the Night, Scary a The Pact. Takže v podstatě OK, dejme tomu. Bylo to nic extra, nic kupovat nebudu, jdeme dál. Možná jsem to trošku tím pokazil, ale jedno. Kytku, ne, pindour. Tak. Máme tady Necropoli. Tohle nechci. Tak křížkovku nevidím. Tak jsem si odemk. To je skvělý. Doufám, že tady bude klíč. Protože pokud ne, se budu fakt moc nenávidět. Ty mě přestaň mlátit. No, tak ty si tam buď. Ty vole. Tohle je dost těžký. Musím být u nich. Retrovize, ta je skvělá. Stejně. Jo, to je můj. Klíč. Nic nic. Nemůžu, že jo? Překvapivě. Budeme věřit. Jo. A rovnou. Šup. Šup. Ani jedno z toho se mi moc nelíbí. 1+1. Nevím. Jestli chci 1+1. Fakt nevím. Jako teďkonc už stejně, jsme v Necropoli, už potřebujeme pár klíčů, já to zkusím ještě takhle bez toho. Píl je nám na nic, bohužel. Tohle je nám taky na prd. Baterka, 2 bomby. Zajímavý. Ne. 7 drinketák. No, boom, tak to jsem si pomohl. Zas na druhou stranu, víceméně i jo. Vlastně jsem si i pomohl. Protože dostaneme 5 bomb za cenu 15, což si myslím, že je celkem dobrý.
takže proč by ne. Už to vezmu, vezmu si i tohle. Navíc tu bombu jako takovou, a tak. Necháme to takhle. Nějak bylo, nějak bude, každopádně ještě se podívám sem, jo, bude to, dobrý. Ty varo, pazná ta, jo, tak ta bude úplně boží, teda bych si tipnul. Dobrý, tak to vyšlo. Tak, ne. Jsem pokazil. Tohle jsem chtěl. Tak, tam je challengeovka, já se podívám, co tam je. A podle toho se uvidí, takže prd. Na to kašlu. Jako challengeovku, do těchto podmínek, to si strž vedle sání, teda. Tak. Bosík, jdeme na něj. Bloat. Dobrý, tak co jsme dostali? Speed. Ten se mě líbí. A šestky. Cursed Life, fuuuj! Zas na druhou stranu. Všimli jste si tohodle? Dark Bomb? Co je tohle? Co to je? Mě zajímá jenom, co to je, jako jinak bych si to nevzal, jo? Nevezmu si to, nevím, co to je, a tohle to aspoň vím, co dělá. Jenom počkáme na tohohle blba, než pozbírá nějaký ty srdíčka, co tady máme zapomenutý, protože jich tady je docela i hodně. To já strkám pod rypák, aby to měli jednodušší. Šup. Děkuju. Takže už jsme se vrátili zase na klasický číslo. Se srdíčkama, už máme jako předtím. Tak, super. Já tady ještě doprojdu. Tyjo. No, zrovna jsi mi tam dal tohohle parchanta, jo. Mě naštěstí umřel, já se tam jdu podívat. Two of Diamonds? To je pěkný. Takže dobrý, tadyhle si handlehovat. Tak tohle je mi asi jedno, že jo? Stejně nestřílim. Takže dobrý. Já si myslím, že jsem celkem dost spokojený. Jenom nemáme klíče. No, ty nemáme. Jo, tady bo co to bude rychlejší, pecem. Zase pavouka, ty hajzle jeden. To co pak hajzle jako. Půjdeme ještě dolů se podívat. Kdy brimstoňáček by měl zemřít. Penízek, dobrý. Nevím, co to je. Just hope you're not next, death list. Skvělý. To zní jako, že to bude sranda. Death list, jo. To zní fakt jako sranda. Nope. Vůbec nezní jako sranda. Mají nad sebou takový bordel nějaký. Anarchistic cookbook je to určitě lepší, než mít tohleto, co je tohle. Are you wizard? Takže to je úplně v pohodě, jsme šikmovoký, ale nevidíme. Takže jako úplně Tyjo. No vlastně goopy style. Power pill. Power pill. Dobře, ani nic. Můžeme jít sem. Nevím, jak jsem uhnul, ale
Dobrý. To je damageovka. Stihne to vždycky. Já myslel, že když budeme dostatečně rychlí, takže nás to třeba netrefí. A trefí. Je to svině. Můžeme být rychlí, tyvo, jak chcem. Jak moc dobrý průjem a stejně... Klíč. Super. Peeler. Tak ten asi jako ne. Ty mouchy se mně líbějí. Jenom se mi nelíbí tyhle ty pavouci. Tak. Ještě to nebudeme kupovat. Protože... Two of Diamonds. A teď to kupuju. Pum. Pf, nevím. Jsou větší? Myslím, že možná o trošku, jo. Táhneme tam bombu. Best friends forever! Ty vole! Tohle je nejlepší kombinace, co jsme mohli dostat. Na Solar System je tohleto úplně top. Ale teď budu umírat, protože tady dlenc to bude pamazec. Ty vybuchující parchanti, to je peklo. Klíč. Teď už stejně nebudem potřebovat, tak to můžeme vymlátit. OK, Head of the Keeper, nevím, jak to bude fungovat. Srdíčko. Nope, nope. Jo, my vlastně jsme v klidu, teď tenhle ten to hází na zem. A my poletujem. Dun, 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 dun. Schválně. Je tam? Tak. Cvak, prachy. To je dobrý. To je moc dobře. Protože můžeme jít sem a... Jo, on tady není. No nevadí, tak to použijem. Vzít si srdíčko. Ať je to trošičku víc v klidu. Možná to bude asi masakr, ale... Nějak to dopadne. Ještě máme klíč. Tam je ještě... No už tam to prdím, to už je moc daleko. OK. Tohle to už není tak hezký. Já musím hodně kontrolovat úplně všechny, naštěstí to padlo dobře. Hm, zkusil jsem to. Nevyšlo mi to, no. Au. Hm. Tak, co máme tady? Hovězeny. Nechci ani jedno z toho. Tak jdeme dál, uvidíme. Max to nedám, no. I to se může stát. Dun, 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 třeba nahoru. Tohle to je moc pěkná místnost. Ta je úplně v pohodě. Tak dolů. Už je horší místnost, ano. Speed down, ano, už to začíná. Tadyhle se obrovsky prolítnu. Jo, povedlo se. Se rozdivím, challengeovka. Ty brďo. Zkusíme to. No, čuba zrovna. A docela se bojím toho čuby. Dobrý. Paralysis power pill. Dobře. Takže jsme šli blbě. Tak ty hebneš. A tobě dám všecko. Protože chceš jenom prachy, ne srdce. Justice? Proč by ne, dáš mi srdíčko? Jseš hodnej? Ještě není všem... Help up? To můžu vzít. To je úplně jedno.
Co můžu vzít? Křížkový šutr. Další pomoc. Pěkná pomoc. Prachy nám jsou na nic. Tak jsem tam dal bombu. To mi připomeňte, že jsem tam dal bombu. Že jsem se uklik. O, oh, pojď ke mně. Nacpi to do mě, dobrý. Tak, co máme, čtyřka. Další půl srdce, pojď, dáš, tak, ne. Dobře, tak ne. Křížek nevidím, tam máme dost toho, jdem tam. Dvojka. Pás blbost. Tak, máme aspoň klíč. Tam se nám to změnilo na něco a to kašlu. Kofofr to není, ale funguje to. Což je momentálně dost hlavní. Super. Tam jeho hlava, funguje to totiž. Takže super. Tam jeho hlava funguje, i když jsme blindfolded. To je hodně. Je, počkat! Všimli jste si toho? On když něco vybleje. Vybli to, tak jsou moje. To je dobrý. On se zabil v podstatě úplně sám. Já jsem byl jenom jejich dobrý kamarád v podstatě. No my už máme všechno. Viděli jste tu řachu? Co dostal? Stem Sally, ty si vezmem. Tady máme multidimensional baby. Je nám na nic. Říkám vám to na rovinu, je zbytečný. Úplně. Protože my nestřílíme. Ale s Gupíkem by to mohla být sranda. Protože u It Lives, my když se spawnem, tak se vždycky spawneme dole. Takže když dám jenom dolů a použiju, tak by Gupík mohl být docela zajímavý s tím. Mohlo by to být zajímavější, no nic. Každopádně je to jenom, co by mohlo tak nějak být, nevím jestli to tak bude teda, jo, ale... Všem tak přemýšlím a teď mě trefili a jsem moc šikovnej. Jsem skovaný, jeho čudu, mě je to fuk. Ty umřeš. Ty pomalu, ale jistě taky. Hele, poison touch. To je dobrý. Když se nás něco dotkne, tak to bude aspoň pěkně bolet teda. Hajzdíka. Nahor třeba. Tohle... Jak to, že můžu vyměnit toho Rainbowa? No, protože je to úplně jedno, že jo. Rainbow jako takovej asi vymění, i když ono je to jedno. Jednu tam. To dobře dostává ťavky. S druhou stranu jako proč by ne? To je správný, jenom ať trpí. Tak ještě tady. Křížek není. Ježiš. Skoro trefila houba. To je, pozor, to je příšera, která se ani nehýbe dokonce. A skoro mě trefila. Mohl jsem si vzít ten malej šutroň, že jo. Se ho jdu vzít. Když už to tady odbouchávám jak debil, tak ať to má aspoň nějaký význam. Když to zkouším. Tak. Teď jsem to nevyužil, no. Tak.
Magnet. Nope. Nechci. Tak tady jsme taky skončili, koukám. Zase jsem si vybral skvělé cestu. Dobře, že jo, jak víme, tak to já umím úplně nejlíp na světě. Je, on plive ještě, debil. Jsem si nevšim. Two of hearts. Můžem použít, je to fuk. Srdíčka. Dobrý, bezva. To mě moc těší. Och. Envík, jo. To moc nerad, to tak rád nevidím teda. Mhm. Co je hrozně rozpatlal všude. No nic. Takže zase blbě. A nebojte se, bude to blbě ještě. Nic, co zkusím. Tak až příště teda, tohle to tady ještě. Tohle určitě chci dojet. Blue map. To se nám teď obrovsky hodí, protože vidíme mapu. Takže je to úplně skvělý. Ty vada. Kde je? Oh, debil. Oh. Mhm. No to se divím. No, ty svinu jde. Jdu se skovat. Hebni. Myslím, že by to mohlo být úplně v pohodě. Jdeme na to. Aha, jo. Sice my se objevíme dole, ale to neplatí pro Dimensional Baby. To se objeví normálně u dveří. Máme to. Musím říct, takzvaně s přehledem, a je to. Rune of Pertrow. Tohodle z toho jsem se hrozně bál. Naštěstí, jako best friends forever, velký mouchy. Fakt jako skvělý. Takže jsem byl opravdu moc rád za to, že to takhle dopadlo. A tady máme Suicide Kinga. To už ani nevím, co pořádně je. Uvidíme. Tady jsou ještě ultra hard něco. A tak, je tady to opravdu back ass words. Dobře, no tak uvidíme. Každopádně příště bude Suicide King. Moc krát vám děkuju, že jste zhlédli tuto epizodu. Doufám, že se vám líbila. Mějte se hezky a já nevím, co ještě. Suicide King, yay. To je všechno. Mějte se hezky, zdraví, já jsem Filmlar a čau čau.